Zdravíčko, vítám vás u druhého dílu videí o módu Tinker's Construct. V minulém díle jsme se podívali na... jste se dozvěděli, že je možno vyrábět základní jednoduché nástroje, krumpáč, meč, lopata, sekírka a tak dále, v módu Tinker's Construct, tady z těchto speciálních stolicích pomocí šablon, které si vyrobíte a tak dále. A tyto nástroje potom se dají snadno opravovat. Stačí k tomu jenom mít ten patřičný stolek, který se dá kdekoliv, pokud máte dřevo, tak se dá vyrobit kdekoliv po cestě. A stačí vám kámen, který do toho stolíku vložíte spolu s tím jednoduchým nástrojem a nástroj je opraven. Takže pokud si dáte na začátku trochu práce s tím, že si vytvoříte všechny ty stolíky, které jsou všechny ze dřeva, takže stačí dřevo, tak pak máte možnost si snadno opravovat své první nástroje, které bývají kamenné. Dnes se podíváme dál a podíváme se na kovy. Jakmile se dostanete k železu a dalším kovům, tak máte zájem si vyrobit nástroje kovové. Jenomže ty se nedají vyrábět už tak jednoduše, jako ty kamenné či dřevěné, kde prostě vezmete kámen, dřevo, položíte ho do stolíku k patřičnému paternu a vznikne vám ten díl hned kamenný, dřevěný. Kovové nástroje se musí odlévat. Nejprve si ovšem, ale jo, musí se tedy postavit slévárenská pec. A na slévárenskou pec potřebujete šamot. Myslím si, že to je šamot, říkají tomu grout. A to je prostě materiál, který se vyrábí, že dáte štěrk, písek a jíl a jde vám dva kusy groutu. Když vezmu stek od každého, zhruba by mohlo stačit asi 50 kousků od každého na celou tu pec. Řekněme, že vezmeme stek od každého, takže vzniknou vlastně dva steky groutu, protože z každého toho je dva. Mám dva steky grautu. Graut se teďka musí upéct na cihly. Takže mi chybí pec, kde vezmu nějaký cobblestone tady a nemám ani nástroje. Takže já si vlezu do kreativu a přidělím si buď rovnou pec, jak se to jmenuje, pec ne, asi co, ne. Bude nějaký oven. Taky ne, tak si vezmu, přidělím si hold cobblestone a pec si postavím, jo, nemám ještě ani uhlí. Postavím si pec, dám si do ní ten grout a ještě si teda přidělím uhlí, tak to vrazím ho tam. A nechám péct grout. Vrátím se do klasického módu survivalu. A z jednoho groutu vznikne jedna cihla. Seared brick. Vypalovaná cihla. Takže to nechám teď běžet teoreticky. A nebudem se zdržovat. Já si výsledkem budou teda dva staky těch cihel by měly být. Když všechen ten grout přepálím. A já si ho opět, takže opět do kreativu a já si teda přidělím rovnou ty, ať nemusíme čekat, tak Seared Brick 1, že jednu tady jsou, tak já si jich přidělím teda, měly by vzniknout dva steky, tak to. Z cihel se potom vyrábějí čtyři cihly, tak to vám vyrobí Seared Bricks. Já si tady těch 16 vyrobím z jednoho steku a teď si postavíme pec. Pec se dělá tak, že děláte si 3x3 čtverec, který vyložíte těmi Seared Bricks. Ano. Kolem něj uděláte takto 3x3 ohradu. To je základní tvar pece. Tohle je pec.
Teď, aby to fungovalo jako pec, musíte minimálně dvě ty kostky nahradit dvěma jinýma kostkama. Potřebujete smeltery controller. Tak nějak. Tady je smeltery controller. To nechci, jdi pryč. Když se podíváme na recept, nepodíváme, jak to. Aha, protože jsem si to. Tak já to udělám ještě. Ne. Já to udělám takhle. Ne. Zapnu si not enough items, ale nezapl jsem si ho moc. Já jsem chtěl vidět recept. Čili když tu mám smrteli controller. Jdi pryč. Jo, takhle. Takže ten se vyrobí z těch briků jenom takhle, že se dají, jo, dokola kolem. Takže když mám ty cihly tady například, ale já mám už vlastně vyrobené tady ty, tak je dám takhle a mám smrteli controller. No, teď mám dva, nevadí. To je vlastně jakoby takový procesor tohohle TPC. Takže teď jsem ho tam dal, dá se do něj vlézt, on má takovéto rozhraní. A další věc, to je ten kontroler, a pak potřebujete něco, do čeho dáte lávu, která pohání celou tu věc. Což znamená, to se jmenuje, to nebude smeltery bez tak, to se bude jmenovat jinak. Takže to uděláme ještě jinak. Dostaneme se k. Tady jsou build crafty. Já jsem tady už trošku rozšířil zase materials. Ne. Tak tady budou, jo. Doufám. Smeltery drain. Tohle je ono. Seared tank se to jmenuje. Tady tohle. A vyrábí se to tak, že se udělá 6 a doprostřed sklo. Takže si vyrobíme seared tank, zase 6, teda 8, pardon, a jedno sklo. A máme seared tank. Ten můžu dát třeba sem jedno, který ten, jo, kterou tu kostku nahradíte v zásadě. A teď se to tady rozlo, jo, a pec je jakože ready, tím je aktivní. Do tohohle tanku naliju lávu. Já se zase přepnu, ať mi to nedobne, to bude jednodušší. Najdu si lávu a vejdou se tam 4 kyblíky lávy. Jenom se na to klikne pravým, je tam jedna láva, druhá láva, třetí láva, čtvrtá láva a je plný zásobník. Když sem vejdu, tady vidím stav lávy. Je tam 4000 čehosi, milí bakitů, myslím, že to znamená jako milí kýblů. Jo, to odpovídá vlastně 4 kyble, tudíž 4000, což je míli, ano, logika, tak. No, teď máte pec, která rozstaví věci, ale ještě se k ní, ještě po té, co se rozstaví ty věci, je třeba z té pece je nějak vylít, vypustit. Takže třeba vyrobit si ještě výpust. A ta se vyrábí pravděpodobně, jedna z nich je takováto, to je casting basin, casting je vlastně, že jo, odlívání do formy. A to je casting table, ano, takže bude tady nahoře, bude dole, to máte casting basin, nebo takto, to je casting table. To jsou věci, do kterých se vylívá. Pak potřebujeme ještě takovou vlastně hubici, tohleto, sear faucet. Bude mít dva vylívací body, tak si vyrobím dvě ty hubice. A pak budu potřebovat právě tu kostku, ze které se to dá vylít, což je nějaký drain. Jo, tady ta smeltery drain. A ten se dělá, aha, jednoduše takhle, jenom 6 kostek. Takže ty budu potřebovat dva, protože chci mít dvě místa, dvě výpustě. Tak. A tudíž vezmu smeltery drain, výpust, dám si, já jsem teď v kreatom v obyčejném módu, tak nemám teď rozbíjecí schopnosti. No je, to bude trvat.
Šupkej. No. Takže tady dáme jeden drain. Tou dírou k sobě. On se otáčí podle toho, jak ho položíte, odkud ho pokládáte. Takže dírou k sobě, takhle jak to mám teď. Tady si dám druhý před ním a vykopu díru. Do jednoho postavím ten casting table, druhého casting basin. Tady dáme třeba casting table, tady dáme casting basin. Zbývá přidat k ním tady ty výpustě, jedna, druhá, jo, takhle. A mám v celku základní pec, která umí věci. Tak. A teďka řekněme, že budeme pracovat s železem pro začátek. Já si přidělím železo, železnou rudu. Co to je? Tak dáme si iron třeba, vezmu si zlato. Tohle nepůjde, co bych si ještě vzal za matroš. Jsou to všechny materiály, diamanty se myslím nedají rozstavit, ale dá se obsidian třeba. A co tu máme ještě za rudy? Emeraldy myslím se taky dají rozstavit. Můžu si je tu přihodit pro ukázku a pak asi potřebuju materiály z konstraktu, že? Jsou tu rudy? Ne, tak zkusíme ore. Tady jsou orečka. Takže co tu máme ještě? Tady je kopr, tin, aluminium. Ty všechny nás zajímají. Iron, gravel, jo, dají se najít štěrky, jo, železný, zlatý, těží se to, myslím, lopatou a dáte to do pece, normálně se to roztopí. Tak, takže to jsou základní nějaké ty rudy, které by tu byly. Ještě je tu kobalt a ardit, ty jsou ještě super special, ty zatím ještě vynecháme. A tak, takže teďka zpátky, ať je to tak. Dejme tomu, že tam teda nasázím iron. Vleze se dovnitř, tady je 9 míst pro rudu, takže tady dám 9 železa. Tady je vidět železo. A za chvilku se rozstaví. Schválně počkáme chvíli. Tady stoupají ukazatele, jak se to taví, ubývá lávy. Všimněte si, je tam teď 9 železné rudy. V klasické peci by z toho bylo 9 ingotů. Tady z toho bude 18 ingotů. Výhoda téhle pece je, že dává dvojnásobek toho, co běžná pec. Z každé té kostky rudy udělá 2 ingoty. Tak, teď to zmizelo. Tady je teďka, vidíte, rozstavená železo. Když na to jenom najedu, ne, neukazuje tu nic, dobře, tak tady je napsáno 18 ingotů rozstavené železo. Jo, teď je v peci. Ještě si to můžeme vylepšit tím, že se dají místo tady těch klasických kostek, které jsou ze čtyř těch šamotových cihel, tak se dají udělat prosklené kostky, kde je vidět dovnitř. A dělají se tak, že se dají 4 ty cihly a doprostřed se dá sklo. Vznikne seared glass, vypalované sklo, či tak nějak. Teďka mám 4. Tak si je můžu dát třeba. Nevadí, že tam je to železo. Takhle ta pec se dá rozkopat. Ještě si přidělím, ale nějaký krumpáč, ať se to tak netrápím. Krumpáč, to bude zatím stačit. Tak, krumpáč si hodím zde. Když ji rozbiju, tak to železo zmizí. Tady to zhasne, přestane to fungovat, ale to nevadí, já mám 4, jo. Tak tady ty 3 třeba můžu dát pryč, dát místo nich tady ty skleněné, blik a je to zase zpátky. Jo, a do té pece je teď vidět skrz to. Tohle je vlastně ekvivalent tady té kostky, akorát, že je průhledná.
Spotřebuje se na ní stejné množství těch šamotových, ale navíc ještě tak jenom 4 ty šamoty na jednu kostku, ale plus 5 skla ještě. Takže pokud máte dost písku, tak si můžete udělat tu pec skleněnou a je pak dovnitř vidět. No a teď tam mám teda 18 ingotů. Když kliknu tady, tak z toho vyliju jednu celou železnou kostku. To znamená takové to, co děláte z 9, když dáte 9 želez, jo, block of iron vznikne. Teď to teče, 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 chvilku to tady je, pak to vychladne. Blik, jo, a mám block of iron kostku. Já už jich tu mám 56, nevím, kde jsem je vzal. Jo, ale nevadí. A tady uvnitř je teďka už jenom 9 ingotů. Bylo tam 18, 9 jsem vypustil, vlastně z 9 se stal ten blok. Takže takhle se dá pak z té pece rychle dostávat to, co vnímáte rozstavené. To je tady ta výpust, ta velká, ta dělá prostě kostky. Tahle ta výpust se nedá pustit. Tahle ta výpust pracuje se šablonami nebo s formami. Musíte si nejdřív vyrobit formu a tu do té odlijete výsledek. Takže řekněme příklad, jak to tu vypadá, kde mám, tady mám věci. Řekněme, že já bych si chtěl udělat, odliju si, tohle dáme pryč, to je jedno. Já tu mám něco klasického, tu je pikex, takže krumpáč. Vyrobím si nejdřív kamennou verzi, vezmu si ten kamenný krumpáč. Teďka potřebuju zlato, další věc, takže tam dám do pece zlato, protože ty formy se dělají ze zlata nebo ze zvláštní hliníkové slitiny, tu zatím vynecháme. Zlato, takže tam hodím 9 zlata. Zlato se mi rozstaví, tady je to vidět. Dole je tekuté železo, nad ním je pevné zlato. A ono se postupně taví. Různé ty materiály, to trvá různě dlouho. Bude zase 18 zlata, dvojnásobek, z 9 bude 18. Tak, je tam zlato. Když se podívám do pece, tak je tu 18 ingotů zlata, 9 železa. Můžu si vybírat tím, že kliknu, si vybírám, co chci vypouštět. Vždycky to, co je dole, se vypouští. Takže já chci teď zlato si nachystat. A tady položím ten vyrobený, jo, tu vyrobenou věc. Tak je tam hlava krumpáče. Kliknu na tu výpust a pustím tam zlato. Chvilku to zatuhne, blik. Mám zpátky teď tu kamenou a tady mám formu. Pickaxe head cast, čili jo, forma na hlavu krumpáče. Teď tam můžu vzít, dát tam tu formu. Tady si zvolím zase zpátky železo. Vypustím železo do formy. Blik. A mám železnou hlavu krumpáče. Tohle byla ta původní kamena. A teď můžu oddívat, dokud mám tu šablonu, ta už mi zůstane, tak teď můžu si do aleluja neustále odlívat z různých kovů tu krumpáčovou hlavu. Potřebuju na to zlato, abych udělal tu formu. Tak, to je jedna věc. Když budu, já tam naházím ještě další, třeba necháme si tam roztopit, dáme si tam, co si tam dáme, aluminium se železem, já si tam dám třeba měď, tak, a tady už se to přepálilo, ale to už nepotřebujeme. Takže máme šablony a další věc, kterou bych ještě vyrobil, je další typ stolíku, který ještě nebyl, ten totiž potřebuje na svou výrobu právě bloky železa. Takže ten ještě zpočátku moc není dostupný, ale později, jak to udělám, kde to jsem, já si chci najít, to bude nějaký table nebo station, table to není, to station to taky není a jmenuje se to, myslím, nějaké foundry, nebo tady je. Tohle je on, Toolforge. Nechci ho, já jsem chtěl recept. Tak, Toolforge se vyrábí tak, že dáte nahoru briky, 4 ty
železné, to je steel sice, ale to může být železné určitě, doufám, tenhle, tak to je on, tool forge, on se dělá asi z různých želez, ale ten klasický je takhle, čili broky železa, tři briky a to je tool station. Tool station je vlastně crafting plus blank pattern, takže si vyrobíme tool station nejdřív, akorát nevím teď, jak jsem na tom se dřevem, aha. Takže si vyrobíme dřív tool station, to znamená, já budu potřebovat pattern, to znamená, potřebuju tyčky a potřebuju dřevo. Tak, teď mám pattern a teď potřebuju tool station, tam byla, což se možná dělá takhle, to je stencil table, jak se dělá tool station, zjistíme. Tool station, no teď ji mám, ale to jsem nechtěl, jo, já mám crafting a nad toto jsem se vlastně už díval, dobře, já ji vyhodím, ať nepodvádím až tak, takže nejdřív crafting, což je klasicky udělat takto, teď se vezme ten crafták, dá se zpátky sem, vznikne crafting station, ta se použije, dá se nad ní a máme tool station, jasné, a teď tool station se vezme, tady se dají ty železa kolem a nahoru se dají ty briky, akorát mám tři a máme tool forge. Tak. A tool forge je stolek, který vás posouvá o další, k další úrovni těch nástrojů. Tady tenhle, ta tool station klasická, nabízí takovéto nástroje, celkem standardní pohled. Já vypnu, nevypnu, nevypnu, dobře. A ten vypadá velmi podobně, Toolforge, ale má tady těch nástrojů víc. Dávám přístup tady k těmto zvláštním special nástrojům. A teď teprve začíná ta pravá zábava, protože například takovýto hammer, který se skládá tady z těch, jo, hlava hammeru, to je nějaká kladivová hlava, držátko, takové to, tam jsou dva druhy držátek, je tam tenké a hrubé, tak to je hrubé držátko a tady ty dva příšeráky, které když vyrobíme, tak já si je teď vyrobím třeba ze, tady už se to rozstavilo, dám tam ještě další kupr třeba, ať ho máme hodně, teď je tu, jo, 18 ingotů mědi, 16 ingotů zlata, 8 ingotů železa. A já si teď vyrobím ty šablony, abych si mohl udělat tam tu věc, co jsem říkal. Takže já si vyrobím kamenné tohleto, abych to mohl odlít. Pak taky kamennou právě to hrubé držadlo, abych si ho mohl odlít případně i z kovu. A ještě tam byla ta hlava, kterou tu nevidím, které asi teď ještě nemám. Nemám ani šablonku, takže si ji udělám. To je, tady je hlava palice, dám tady prázdný, zvolím si, že chci palici a ono nic. Jak to? Jo, musím znova. Tak, teď mám hammerhead pattern, takže ten si teď vyrobím. Dám si ho tady do bedny ostatním patternům a vyrobím si z něj kamennou hlavu. Tak. Teď mám kamenné verze všech těch nástrojů a teď musím přijít tady a udělat si z nich tedy ty šablony tím, že je odliju do zlata. Tyhle ty tři věci budu potřebovat na ten nástroj, který chci vyrobit. Dám tady ten, zvolím si zlato. Můžu tam mezi tím dát další zase, ať se taví. Tak a nechám vyrobit zlatou formu. Chvilku chladné. Jo, mám. Tak. Teďka tu hlavu, formu. A to půrkovou formu. Tak. Chvilku chladné mám. No a teď mám tady ty teda tři formičky. Zvolím si, že to chci teďka teda třeba z té mědi. A dám tady hlavu. Pustím, vyrobím si měděnou hlavu. Ještě to teče to tak dlouho, podle toho, jak dlouho u té formy je, teďka
to vytáhnu. Tak tady mám Cooper Hammerhead. Tady je ta forma Hammerhead Cast a pod tím materiál Cost 8. Čili když to chcete odlít, tak potřebujete 8 ingotů na tu věc. Takže teď to trvalo, to teklo docela dlouho, protože se vylívalo 8 ingotů. Na tohle stačí 3, na tohle stačí 8, na tohle stačí 1. Takže když tam teď dám tu ručku, tak to bude rychlejší, protože to budou jen 3 ingoty, nebude to trvat tak dlouho, jak ta hlava, která byla 8. Tak, mám ručku a budu potřebovat dvakrát tady ten ještě. Takže jeden... Jo, celkem je to asi 20 ingotů, takže je to docela jakoby drahý nástroj, když to tak vezmete. Tak, to je jedna a ještě jednu. A ještě si uděláme speciální varianta je... Teď si připravíme ingot. Tak, mám je. A teď, když vezmu ještě ingot a dám ho tam, tak si můžu udělat formu na ingot. Zase si zvolím železo, vypustím na to železo. Tak, a mám teďka formu na ingot. Takže když si teďka zvolím třeba tu měď a tady ji vypustím, tak mi to udělá prostě měděný ingot, ingot mědi, jo, normálka. Tak, teď mám měděné všechny ty kousky, já tu zase naházím nějakou měď, ať se tam doplní stav. Takže můžete mít v té peci několik rozstavených kovů a volíte si jenom přepínáním, který z nich chcete vypustit. Můžete tam trvale mít jich víc, nemusíte všechno, co roztopíte, hned zase vypouštět, můžete tam mít vlastně do zásoby a podle toho, co zrovna chcete vyrábět, si volíte. Teď mám všechny ty části, takže mi je stačí tady si zvolit ten předmět a vyplnit to, co mi předkresluje. Takže tady přijdou jeden druhý, tady se dá hlava a tady se dá držadlo. Výsledkem je Copper Hammer 1862 použití, rychlost topání 4, mining level iron, to znamená, že se s tím dá těžit železo a tady ty věci. Když ho teď vezmu, tak tohle je úplná pecka věc, protože to je to, co mě baví na Tinkersu nejvíc. To je totiž v podstatě krumpáč, který kope 3x3 díry, dívejte. Vždycky to, kde kopu, je prostřední plus okolo 3x3. Jo, kope i železo, vykopal ho, normálně jsem ho pozbíral. Takže branch mine tady s tím, můžete kopat hned tunel 3x3, získává úplně jiný rozměr branch mining. Ale nejde s tím kopat, je to krumpáč, jo? Takže jako lopata moc to neposlouží. Ale jak vidíte, pro kopání větších věcí pecka. Vydrží to tisíc kopnutí. To je ta palice Hammer. Perfektní věc. No, teď jsem jí už kousek opotřeboval. Jejda, tady mi chybí schodík. Měděná je jedna z takových slabších, ale opět stejný princip. Když mám měděnou palici, vlezu si do stolíku, vložím ji tam a stačí mi mít už pak ingot, už nemusím nic stavit a odlevat, ale když mám sebou ten stejný, tak tady vidíte, je opravená, jo, 1758 na 1800, teď je naplno. Akorát, že když bude úplně celá poškozená, tak spotřebujete víc těch ingotů na plnou opravu. Tam už to nestačí jedním, tak jak šlo u těch jednoduchých nástrojů, tam stačilo jeden kámen a opravili jste úplně zničený krumpáč, tak tady, když ho nechám úplně zničit až na nulu, že jo, on, jak víme, Tinker's Constructu, ty nástroje nezmizí, když se jakoby dokopou až do konce, oni se jenom změní, že jsou broken a dají se opravit. Takže když ho dokopu až do konce, tak pak budu potřebovat možná 4-5 těch ingotů, abych to zase opravil. Ale pořád můžu opravovat do nekonečna, mám nástroj prostě na opravování. To je ten Hammer. Pak je tu ještě exkavátor. Tady tohleto, tenhle ten nástroj, exkavátor. A ten taky má 3x3 oblast. A to je vlastně lopata, která zase kope 3x3. Perfektní na poušti, když člověk chce hodně písku, tak tady vlitne s tou lopatou a cik-cik a máte prostě písku, že nevíte, co s ním. Další frářinka je tady ta Lumber X. Je to tak? Je to ta...
ta funguje, tady je vždycky návod, jak to složíte. A ten funguje zase, že skosí strom celý. Ukopnete úplně spodní kostku ze stromu a on se celý rozpadne. Všechno dřevo vám vypadne. Listy zůstanou stát, jak klasicky, a postupně opadávají, ale dřevo vám spadne. Jo? Funguje tak podobně třeba mod trikapitátor a takové mody. Takže vám stačí prostě posekat jednu kostku a máte celý strom. Nemusíte lozit nikam nahoru a složitě to dokopávat. On to celé skope naraz. Čili to jsou tyhle ty tři, jsou většinou to, o co mi jde, k čemu se chci rychle dostat, abych si vyrobil, protože 3x3 krumpáč, 3x3 lopata a sekyra, co skácí sama celý strom, to je docela šikovná věc. Ještě tady pak bych zmínil k tomu, když to je ještě v té první fázi, tak tady tohle je zajímavý nástroj, matok, který si můžete zkusit taky teoreticky vyrobit, jenom jeden vám stačí, protože ten funguje jako krumpáč, jako lopata, jako sekira a jako motika. Všechno v jednom. Jo, podle toho, pravým tlačítkem můžete dělat motiku, ale levým tlačítkem podle toho, co kopete, tak vám to skácí strom, rozbije kostku nebo vytěží hlínu. Ale pozor, ta lopatová část funguje pouze na hlínu právě. Není tak dobrá už na písek nebo štěrk nebo jiné věci, jo, je special na hlínu. V první fázi většinou, když se člověk chce zakopat, když hraje tu hru na začátku, tak se chce někam zakopat, prokopat se hlínou, že jo, k kamení a pak pokračovat, tak vlastně by vám teoreticky mohl stačit jenom tenhle jediný nástroj, zabírá jenom jedno místo, ale to stejně v počátku hry není asi tak kritické. Nevím, já jsem si na něho nezvykl. Většinou začínám, že hraju s těma běžnýma nástrojema, co jsou standardní v Minecraftu, nedělám si tady ty jeho verze krumpáčů a lopat. Ale s těmito jednoduchými nástroji se dostanu, abych se dostal sem a tady už si pak vyrábím kovové, tady ty minimálně ty tři slušné nástroje. Pak jsou tu věci, jako třeba myslím, že některý z těch mečů má beheading, čili seká hlavy. Když si pořídíte tenhle meč, tak pak na třeba Wither Skeletony, kde chcete sbírat hlavy, tohle je skvělá věc, ten má vysokou pravděpodobnost, že z něho spadne hlava z toho příšery. Padají hlavy z ostatních, jo, z creeperů a z zombíků a tak dále, pokud je sekáte tady tím zařízením. Jsou tu pak ještě prostě další možnosti, ale pro mě jsou hlavní tyhle ty tři nástroje, které masivně kopou, dělají efekty. Na wiki stránce Tinkers Construct najdete tabulku těch materiálů, každý má různé vlastnosti, který má jakou tvrdost, jakou rychlost kopání, jakou vlastně odolnost, jak dlouho vám vydrží a podobně, takže pak se záleží, z čeho si to odlijete. No a dalším snad pro dnešek posledním krokem budou ještě slitiny. Zatím tam máme ty kovy samostatně, je tu copper, iron, gold. Dá se vyrobit bronz. Bronz je slitina mědi a cínu. Máme tu kopr a máme tu tin. Tin je cín. Takže když tam přihodím 9 cínů, tak teď nevím, jaký je přesně ten poměr 2 ku 1, nebo tak něco, 2 kostky cínu na jednu kostku mědi, nebo opačně, se spolu jakoby vykrátí. Teď je tu 26 kopru, jo? A přibyde teoreticky 18 tinu. Takže 26 a 18 si pamatujme, protože z toho bude dvojnásobek. A těch 26 a 18 se spolu vykrátí. Uvidíme jak. Blik, blik. Tak, 26 a 18. Vzniklo bronzu. 34 bronzu. Tady je... Aha, celý ten... Takže celá měď se vykrátila. Ta zmizela úplně. Měď už tu není. A ještě zbylo něco toho cínu. Takže poměr je asi, že se bere hodně té mědí ku málo cínu, že bude asi jeden cín na dvě mědí nebo něco takového. Takže teď máme tady bronz. A bronz je pevnější než měď a než železo v zásadě. Když si vyrábíte nástroje z bronzu, tak ty mají docela dobrou výdrž a dobrý, jo, vydrží dlouho. Schválně můžeme zkusit si zase odlít ten samý nástroj, tady ten kopač, ale odliju ho tentokrát z bronzu. A když ho složíme, tak by měl mít delší výdrž. Mělo by tam napsat, že má díl než ten
My jsme měli měděný vlastně. Tyhle budu potřebovat dva. A pak zase odliju si pak jeden ingot toho bronzu. A ten, když mám sebou, tak můžu, a já už nevezmu věci, tak můžu opravovat věci vlastně někde v jeskyni, když potřebuju. Protože když mám stolík, tak tam dám jenom bronzový ingot spolu s tím nářadím a mám tak. Takže teď mám připraveno, zvolím si znova tu palici, ale tentokrát tedy bude bronzovka. Tak a ta má 6434, jo, kdežto ta měděná, jo, tady to neuvidím, to musím jinde, to musím si zvolit opravu, jo, mám. Takže ta má 1862, když je v celku, a ta má 6434. Rychlost kopání 6,4 a mining level redstone, takže s touhletou se dá kopat i redstone, myslím, že i diamant se s tím dá tím pádem vykopat. S tím bronzem. Jo, když to změním, sleduju, jak se mění ty čísla. Speed 4, speed 6,4, takže kope i daleko rychleji. A ještě má level iron a level redstone, že kope tvrdší materiály. Takže já doporučuju většinou hned pro začátek se snažím dostat tomu bronzu a z bronzu si udělat 6400 kopnutí jako velmi odolné. Dlouho to vydrží. A když se to rozbije, tak pak stačí bronzový ingot a zase se to opraví a jede se dál. Takže tohle jsou ve stručnosti kovové nástroje, jak se pracuje s kovy a jak se vyrábějí slitiny v Tinker's Construct. Ještě jsem zapomněl, podaří se mi to tady namnožit, ne, takže já se ještě přepnu do toho kreativního režimu a namnožím si tady tuhle věc. A to je způsob, tapet se dá potom zvětšovat libovolně na výšku. Když už máme tenhle půdorys, tak když se tady podívám, že jo, mám tady 9 pozic pro tavení, což odpovídá tady těm 9 pozicím jo, půdorysu. Tam bylo 9 kostek. A já když to celé vestavím dalším patrem, teď volím průhledné, ale zase to může být klidně tady z těch kostek, tak k tomu přidám patro, tady budu muset se shiftem nebo s klekací klávesou. Tak mám teď dvoupatrovou pec a uvnitř mi přibylo dalších 9 pozic. A větší tady je vidět teďka, že se mi tam vejde. Takže teď tam klidně můžu nasázet, jo, tolik naráz tavit věcí. A můžu jít výš a výš a výš. A jo, udělat další. A získám dalších 9. Myslím, že rozbije, když to chci, aby to zůstalo. Ne, přežije to, aha, takže ani siltač není třeba. Dá se to rozbít normálním krumpáčem. Tady už teď bude 3x9, jo? Už je tu scroll dokonce 3x9 pozic. Už se tam vejde najednou hafo těch kostek, kam šel. Tady je kupr. Kupr a tady je bronz. Jo, teď to zkresluje, protože to je jakoby zmenšené, protože je to teď větší tapec. Takže takhle se dá libovolně tapec zvětšovat, škálovat, takže v ní můžete mít pořád velmi mnoho toho rozstaveného kovu do zásoby, jenom si zvyšujete, aby se vám to tam vešlo všechno. Akorát třeba dávat pozor na ty slitiny. Nemůžete tam mít současně například tedy cín a měď, protože ty se spolu slijou na bronz. Je víc dalších takových slitin, opět na Wiki Tinker's Constructu jsou popsané. Takže pak je třeba znát ty slitiny a dávat si pozor, aby se tam nepotkaly současně ty jejich složky, protože jinak vznikne slitina. Což někdy chcete schválně, ale někdy chcete tam mít čistý kov, takže nechcete ho slívat dohromady. Teď si můžu vyrobit například bronzový blok. Takže to by, myslím, bylo o slévárenství a slitinách a vyrábění těch lepších nástrojů té druhé úrovně, jakoby. Takže to by bylo pro dnešek vše. Mějte se.